Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do Vladimíra Rychlík je žena, která odvážně vstoupila do tématu stárnutí žen. Ono to je vlastně pořád takové trochu tabu. Mluvit o tom, že žena stárne, to je přece neslušné, nespolečenské. No jo, ale jak o tom potom mluvit? A hlavně, jak se to učit? Jak se připravit a jak umět stárnout? Vítejte u dalšího Hobsbotového povídání, které je velmi zajímavé i pro muže. Jenom nevím, jestli z toho chlapi nebudou mít obavy. Když tak mi napište do komentářů. Obzvlášť dnes ale vítám dámy. Můžete poslouchat inkognito, anebo mi napište komentář, dejte like, anebo jakkoliv jinak přijměte i pozvání k debatě. Pokud byste chtěli vědět ještě víc, než bude v tomto rozhovoru, pojďte na herohero.co lomeno Petr -horký, kde je i bonusová část o tom, jak lépe spát, jak přežít rána a celkově jak zrát jako víno. Vlaď jako mně se hrozně líbí tvoje přemýšlení o stárnutí člověka a tvůj přístup ke stárnutí člověka. Samozřejmě víc stárnutí ženský. Je ti to asi blíž? Je mi to asi nejblíž. <laughs> Ale těm chlapům se jako úplně nebrání. A já bych chtěl s tebou se dotknout několika jako slovních spojení a obratů, které jsem zaznamenal během workshopu nebo přednášky, mm -hmm. kterou si měla tady na konferenci, která se jmenuje Fenomen dlouhověkosti, kterou pořádají dvě dámy Lenka Malicharová a Tereza Winklerová, které jsou pod družením pod názvem eh, aktivace potenciál. Mm -hmm. Uh, mám tady poznámky, které jsem si dělal, když jsem hovořila, protože mě přijde, že to je velmi inspirující. Například spoření svalů na důchod. Ano, ano. Uh, spoření svalů na důchod. Není to úplně moje myšlenka jenom. Uh, je to sexy myšlenka, která se mi moc líbí, ale myslím si, že to řekl už přede mnou Petr a ty já, takové velké jméno v longevity komunitě. No. Nevím, jestli to řekl přímo takhle, mě, já jsem si to okamžitě adaptovala a dává mi to hluboký smysl. Teď jsem si šáhla na mikrofon, což nebudu dělat. Bože, bože. Dobře, bože. dobře. Dělá se dál to odpustím. Spoření svalů na důchod, moje velké téma posledních let, měsíců, dnů. A co k tomu říct? Ale mě letos bude pade. Ještě mi není, sice tady to téma bylo tak jako, co v těch 50 můžeš, ale já v podstatě jsem padesátník v Dubnu, ale už tam tak nějak jako směřuju a, a, už je to prostě nějaké číslo. A neděsí mě čísla, ale je pravda, že tak jako biologicky, jak jsem k tomu prostě v té své životní etapě dopěla, tak ke mně promlouvá spoustu témat a je, i to moje tělo ke mně promlouvá. A já jsem pochopila, díky tomu, že s tím zabývám prostě strašně dlouho, z mnoha různých prostě um, úhlu a způsobů, a um, vlastně moje, nevím, že posedlost, ale dalo by se to tak říct, ale moje vášeň zkoumat životní styl jako uh -huh. takový, prostě uh -huh. už, už někdy od mých 13, 14 jízdnů a důvodu prostě se to vyvinulo už tam, v tomhle věku, tak celoživotně let jelikož mi prostě bude těch 50, tak už ta etapa je prostě fakt dlouhatánská a já jsem vyzkoušela spoustu věcí, nebo jsem zažila spoustu věcí, protože by to prostě bavilo. Miluju, já jsem takový alchymista, používat to tělo, zažívat tam něco, dává mi to hluboký smysl, co se týče zdraví, protože naše rodina byla poznamenána karcinomy a já mám, já mám všechny mrtvé v podstatě, kromě mého bratra a hlubo se, se mě to dotklo už mých 20, kdy prostě oni umírali a těžce umírali. Já jsem zažila spoustu lidí kolem sebe ve velmi těžkých fyzických stavech a potřebovala jsem si to nějak jako srovnat, jestli je nějaká možnost jak to třeba uhrát líp s tím životem a, tahle ta myšlenka se táhne prostě a celou tu mojí prostě minulosti i současností. A teď, protože jsem dlouhodobě byla masér, člověk, který spíše rozvolňuje, uvolňuje. Já mám pravdu, ještě jak jsem hypersensitiva, hyperempat, já jsem prostě empatická, já jsem schopná prostě natec do té situace, pochopit, vstřebat strašně moc. A to samé jsem podle mne velmi dobře schopna dělat i s těmi těly, že prostě no. obtékám, nacituju, mám spoustu zkušeností, takže to nasedá na ty moje všechny možné zkušenosti. A uh, rozvolňuju se. A já jsem před pár lety měla takový jako komplikovaný úraz a, a takový jako vlastně propad, a vlastně jsem úplně padla fyzicky i psychicky. A uh, tehdy jsem pochopila, že všechny tyhle ty mechanismy, které jsem se naučila v životě, tak prostě nefungují vůbec, protože nemám sílu. Že jsem sice jako vizuálně třeba nějak jako dejme tomu jsem byla nějak štíhlá nebo nebyla jsem nějaká uplácaná, byla jsem skvěle pružná, ale zjistila jsem, že jsem hypermobilní, což mi nikdy nedošlo já jsem perfektně prostě byla schopna dělat ty, ty, ty jogínské prostě asány a tady ty všechny věci, ale vlastně jsem se v tom úplně rozvolnila a jak jsem prošla tím pádem, já tomu říkám pád, byl to nějaký prostě úplný propad já jsem ochrnula část, čím jsem přestat masírovat a měla jsem minimálně dva roky problém třeba zvednout do ruku. Tady ta celá část prostě mi vůbec nesloužila a ty rozvolňovací techniky taky ne. A já jsem až teprve tam vlastně díky spousty fyzio kvalitním potom kontaktům pochopila, že já musím budovat hlavně sílu a mm, pevnost a strukturu, jako i fyzicky, myslím, i mentálně, jo. jako jo. u mě je to taková hmm. jako spojitá národa, já to vnímám, že to je fakt jako velmi, i u těch hypermobilů, jak už s nimi mám, mám ty zkušenosti a hypersenzitivu, tak vnímám, že vlastně ta struktura, ta síla, vlastně i fyzicky je strašně důležitá. A teď jsem udělala takový jako dlouhý okruh k těm svalům a já jsem se od té doby začala těmi svaly prostě zabývat víc a víc a víc hmm. a teď tím, že kromě jiného, prostě to longevity téma, taková ta zdravá dlouhověkost, kdy tady žijeme co nejdále v co největším zdraví. Tak to je tak bylo, prostě tady, obrovské to téma pro mě, aby to bylo spolinak, jako proč, já nepotřebuji smrtelku. No, tak na nějakých to... kapačkách, tak o to mi vůbec nejde, ale tak jakože uh, ten pokus o to, jako být tady v uh, tom životě při síle jako celá, uh, třeba i v testovce nebo prostě ještě jako docela dlouho, a, a když už ne teda v testovce, tak rozhodně teď na maximum použít to, co já mám k dispozici a táhnout to prostě co nejdále to jde, tak to mi dává prostě hluboký smysl, mi to uklidňuje, já mám prostě kupu rituálů, z kterých je složený můj den a tam prostě je těžiště je mojí síly. A teď prostě čím jsem starší, tak i my v rodině, můj prostě manžel Ben a i já prostě absolvujeme spoustu fyzických vlastně těžkých cvičení, čím tím více a neuvěřitelně prostě nám to prospívá, jak sledujeme prostě tu světovou komunitu, tak opravdu jsou trendy, kdy ta muskulární medicína postavená hlavně na svaly, na tom, že je to jeden z nejdůležitějších orgánů, který tady máš, a že to není vůbec jenom to, že chodíš do fitka a rostou ti nějaké vizuální prostě svaly, ale že máš tu oporu, hmm. že ji rozumíš, že ti funguje a slouží, tak někdo říká, že je to nejdůležitější orgán, který v tom těle máš samozřejmě jako mozek a nervový systém, jako je to, je, je to všechno, je to, poka, nekluví, jako, je to fajn, že to všechno je, spolce, jako říká jako. každý o tom to tak nějak vypíchne, ale a, já teď dočítám právě toho Petra Atiu, u nás vyšla boží kniha Přežít, je to taková v podstatě bych řekla Bible Longevity, Melville to přeložil do češtiny, na tom klidně udělám promo, protože prostě toho Petra třeba sleduju 15 let a on taky prošel, je to experimentátor, doktor se svým tělem jako velkou cestu a i on tam vlastně v tom závěru když se to potrhne, sečte, tak to budování těch svalů, ten pohyb, že ty k tomu potřebuješ obrovskou mentální sílu. A ta meditace s tím pohybem a to budování prostě ze svalové hmoty je něco, co ti ve stáří, když pak třeba přijdou nemoci, co ti prostě pomůže žít prostě opravdu déle a kvalitněji. Tak takhle jednoduché to je. Ale, ale v tom dnu to znamená, že prostě děláš nějakou praxi s tím tělem, jo? A pořád tam máš ten svůj mentální prostě jo. samozřejmě. Světně. Já jako za chlapy to určitě potvrdím, hmm. že sem, není to univerzální recept na všechno, ale to jako yeah. už je velmi důležitý segment, yeah. že chodím cvičit pravidelně, minimálně pětkrát v týdně, běhám, mám trenéra, jako kvůli mým polárním výpravám to prostě potřebuji nějakým způsobem, ale zjišťuju, že to, že to je obzvláště, myslím, že i pro chlapský nastavení hormonální, že potřebuji vybít energii, pouštět to ven. A říkám takový, že. 35 je nejpozdější čas začít cvičit, to je taková moje chytrolínská myšlenka, aby to, aby to vydrželo, aby se ten aktivní život prodloužil. Ale já vím, že to nesmysl. Mluvil jsem s lidmi, kteří v 50, v 50 začali běhat. V životě neběhali, a pak za doprovodu rozumného trenéra opatrně se rozcházeli, zrychovali chůzy, až pak začaly i běhat a dokonce i běhají třeba středně dlouhé tratě. Mm -hmm. Což pro ně, kteří v životě nesportovali, po několika letech prostě tréninku je obrovský úspěch. Takže ani v těch 50. to zjevně jako není pozdě, ale že ta nutnost se hýbat je prostě obrovská. Jinak se v těle hromadí strašná spousta právě i různých stresových hormonů a, a pocitů, které, které přitom fakt úplně jednoduše vyběhat, cvičit, zbavit se. Jo. Ale ty nejsi kondiční trenér. Ty já jsem... jsou jenom jeden segment té skládačky, kterou ty skládáš. Jo, jo. Uh. <laughs> Odkud začít? Odkud začít? Já jsem takový fluktuán a sběratel všeho možného, všech možných dovedností, takže co se týče toho, co jsem uh, v této souvislosti s tím tělem, tak já určitě mám obrovskou masterskou kariéru a už učení a tréninku prostě různých typů doteků a, a vlastně kultivace toho citu pro ten hmat. A pak samozřejmě teď, zvlášť po tom úrazu, tak jsem se specializovala právě na to já sama můžu najít tu sílu, takže jsem si udělala nějaký výcvik zdravotního trenéra, takže já spíš se soustředuju na nějaké fyziotrénování, takže jsem i trenér a kombinuju prostě všechny možné techniky. Mám výcvik vlastně otužování, docela jako už velmi, velmi dlouho a starý a, a snažím se prostě posunout to zdraví i v sobě, tak, no. i kolem mě, jako co nejdál. No. Tak pojďme udělat takový jako švédský stůl s jednohubkami na ta jednotlivá témata. Uh, mikrocvičení. Jsi propagátorka mikrocvičení. Co to je? ne mikrocvičení. Protože uh, ta komunita, s kterou já jsem, jsou kavarenčtí povaleči, hlavně intelektuálové lidi, co jsou u kompu celé dny a pro ně najednou prostě třeba v těch 50 nebo 45, jako ta fitness kultura, to je prostě, uha, to nikdy jim to nic neříkalo, přijde jim to ště, a, co to, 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 nikdy jim nevůžiju, ale pak je dobrý ta těla, že jim prostě nedrží ty, ty páteře a vlastně, ty, jak jsi říkal, těch chlapek, tak tam i ten testosteron jako velmi už se souvisí s tím, jestli se chýbeš nebo nehýbeš, jo. To, prostě ti kluci v těch 50, když najednou začnou hýbat prostě s tím tělem, tak se zjistí, že se jim jako úplně všechno a že prostě se to zase rozproudí a je to třeba někde jinde, než to bylo. Třeba i, i o deset let dřív, kdy vlastně nedělali nic a ještě jeli z podstaty, mm -hmm. takže je to... Já to jako i, i, mám pár kamarádů, kteří začali cvičit, no. protože jsem je do toho jako vyhecoval ano. a oni pak říkali zvyklý říkali, no. se úplně změnil sexu úplně, úplně. a No, no přesně mm. a přesně je to tak jako, na to nic není, že, mm -hmm. řekneš si jako to logicky, ale Blbý je, že třeba tyhle lidi vlastně neumí ani cvičit, oni se vlastně ani nedovedou představit, co vlastně mají dělat Neznamení nebo tyhle tělo vlastně, jako, že no, kdy to je ještě v pořádku jo. a kdy už si ubližují a podobně. No, no. to máme jako dělat ty, ty dřepy nebo kliky, nebo máme jako natahovat tu, nějak, a prostě já, teda jsem soustředěná hlavně na holky, protože u, nich je to úplně jako radikální, že buď máme holčiny, které prostě něco cvičí, nebo pak cvičí třeba tu jogu a tam se tak prohýbají, že si prostě úplně vlastně zrasí prostě třeba kolikrát tu páteř a tím, že třeba nemají pevné kore a cvičí jako nějaký starý typ nesedí to prostě k tomu jejich typu už, už deformací, které mají, tak si nepomůžou. Uh, a teď vůbec nevím, na co se ptal, myslím, že někdy... mikrocvičení. Takže mikrocvičení, mikro já jsem vymyslela minimalistické fitness jako pojem i jako message, že je dobré prostě dělat něco, co je funkční, takže nějaký typ funkčního pohybu, klidně furt dokola, nebo si zvyšovat tu zátěž, rozumět tomu, proč to dělám, ale dělat to pravidelně, konzistentně. A klidně do těch svalů, takže ať použiješ jako co největší svalovou plochu a hm, samozřejmě ty klouby, ať se tam použijí a ať to děláš pravidelně. Takže konkrétně něco. Klidně dřepy, kliky. Naprosto funkční prostě základní nějaké cviky. sedím u počítače, pracuji a tak já teďka si udělám mikrocvičení dřepy mm -hmm. a začnu dřepovat a udělám jich 10, 20, 50. Třeba, a nebo si vezmeš zátěž a už jí nemusíš, mnoho. <laughs> nebo si vezmeš zátěž nějakou a prostě uděláš, že ideálně prostě, když fakt jako víš, jak to máš prostě hezky dělat, ať tam třeba no, v nějakém, to hezky dělat, ale je. o tom se mluví, to, to prostě není problém, Koukneš, to, se, se to se dohledá, no, nebo si no, najdeš no, někoho, kdo ti to prostě ukáže, hele ne, tady se jako prohlíbáš moc, nebo tady prostě jako se jinak narunej, tady vyšpl víc ten zadek, nebo tady ho špulíš moc a dělej to tak, ať prostě ti tak, to vydrží. pracovišti kolegu, Tak se no. bude se takhle no, 20. Když jaden, tam magozi tu svýho stolu, tak ty budeš jo. ten se taky chechtá, ale jenom ale mě řekne prostě, jestli to dělám dobře nebo blbě třeba. Jo, jo. A tam mikro opravdu, ať prostě se použije vršek spodek kore a pokud to někoho zajímá víc. Kore jádro. To jádro, prostě to bříško, ale no, to, aby aby to držel, vršek, no, no, vršek, no, tak to jsou takový různí medvědi, ale fakt stačí třeba pár cviků, pár nějaká jednoduchá cestavíčka, když vím, co dělám. A opravdu si zamakám tak, že se spotím třeba a ten sval prostě cítím, že už, už jako tak, tak, že do toho takzvaného téměř selhání. To znamená, že ty svalíky dostanou ten impuls, jako víme o tobě, víme, že nás chceš používat a my teda se tak zregenerujeme do dalšího dne, aby prostě jsme zesílili, když ty nám děláš takovouhle věc. A to je vlastně ten impuls, který je strašně důležitý pro celé tělo, takové to neustále oživování. Takže důležité není to vzkaz, Naroste mě rampa, ale je používám své tělo. Používám své tělo a, a, ono a... prostě přesně tak. A mně přijde, že tyhle ty jsou jako to gro mentálně i fyzicky. Já mám, mám, takové heslo, říkám, každý schod je dárek. A když někde seba, jsou tam výtahy, tak si říkám, proč bych se o ten dárek připravil. A jako a vyšla pusit to po těch schodech, i to lze počítat mezi mikroflišení? Cokoliv. Jako, můžeme to úplně smrsknout, že prostě je dobrý plynulý pohyb celý den. Měli jsme tady včera longevity témata v souvislosti s těma blue zónama a co jsou vlastně lidé, kteří jako tak jako jdou tím dnem, kopají na ty zahrádce. Jsou ty zóny, kde oni vytvářeli ty komunity, prošli se prostě k sousedovi a dva tři kiláky. Pro nezasvěcené blue zóny jsou oblasti světa, kde lidé dožívají velmi dlouhých věků. Tak. Japonsko, Kostarika, tak. Z, nějaký Evropský ostrov tam je. Uh, Není to Sardině Korzika? Korzika, čiš, korzika ano, ano. A ano. Ale to už si pak dál každý může dohledat, ale abychom drželi kontext případně pro ty, kteří Ano, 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 omlouvám se. Ne, ale... pořád, no, to je moje práce, abych to když tak jako se pokoušel nějakým způsobem zachybávat. Uh, můžu do mikrosvědčení počítat dobíhání tramvaje třeba? To je super, to může jsem právě tak, chtěla říct, je... že... Jednak ta naše kultura, jak je zrychlená a my fakt hodně sedíme, pracujeme prostě mentálně mnozí, ne že by všichni, tak uh, potřebujeme takzvané ty hacky, že něco udělat spíš rychleji, nemůžeme se ploužit prostě s tím počítačem jako celým dnem a do toho si něco ťukat, Tak proto jsou prostě vhodné uh, tady ty mikro, buď cvičení, nebo ten běh na tu tramvaj, to je úplně je. luxusní. To, to jsou prostě ty mikrosprinty, sprinty, takže je spousta prostě lidí po světě, kteří doporučují, že místo nějakých dlouhých běhů, proto tělo je mnohem zajímavější, když si dáš sprint. To znamená, a třeba si jich dáš 3, 4 nebo 5, maximálně těch sprintů záleží, koho sleduješ, kdo prostě co doporučuje, ale v jednoduchosti máš 8 sekund až třeba 12 sekund, kdy na maximum použiješ celé tělo a pak to prostě uvolníš a můžeš dělat třeba tři čtyři sady. To znamená, jde i kardiovaskulární systém. Přesně a zase to použiješ 10, 10. na maximum, Zase to prostě je tam a tím to potáhne vlastně dál minimálně. to použiješ, co se nestane, třeba ta, ta moje komunita, jako sprint, to jsem dělala, to jsem ani na základce vlastně nedělala, jo. Ne, ani ty oky, tak ani jako to, to, Nikdy, jo, prostě ani tramvaj, jako nikdo. A pak jak to začnou zkoušet, protože te, to si řekneš, jako za 10 sekund mám potom vlastně, jo, to je vlastně pro, proto pro Do toho rychlého světa to vlastně jako no, zapadne. To je tak, úplně ne, jako super, to je takový jako, jo, tak to tam nějak dám, jenomže oni potom jako se fakt oblíknou, mají ty bodky nějaké a a dostanou třeba křeče jako v těch předních stehne nebo něco, protože na to, to tělo není zvyklé, ale když třeba fakt vydrží měsíc, dvakrát, třikrát týdně si dát pár těch sprintů, tak zjistí, že to tělo prostě, že ho mají Mm -hmm. Že ho mají úplně v jiné dispozici pro aktivitu a to mi přijde Ještě. jako, rozumíš, takový ten reflex, jakože máš tu zvědavost, tak to tělo je najednou zvědavé a, a umí na to zareagovat, jo. Takže si úplně, a to fakt je jako strašně zajímavé, ten sprint. A tohle je výborná věc, my se bavíme mm. ve Zlíně, Tam na kopci je Zikmundova vila, tam žil mm. Beroslav Zygmund mm. a on cvičil, ty ve svých stavb 92, tak vlastně. jsem ho viděl, jak je tam natažený na mm. řebřinách, které tam doma má, nebo měl, a, a cvičil. A říkal úžasnou větu, když jsme se bavili o stáří a o ti Říkal, protože já sám sobě stojím za to. Ano. Oh. To je rozli pěkný. Oh, To prostě úplně. No, ano. Takže tak. Další jednohubka. Mm -hmm. Ty jsi to říkala včera, slovní spojení, já to budu parafrázovat, nebudete asi přesně, co nepoužívám, to odchází. Mm -hmm. No to ten... se týká i toho sexuálního života, tak toho Ale všeho. I, i, i celého těla, jako všeho. takového. Je je mozku. Přesně. Všeho. Jako ale když řeknu všeho, tak to vypadá jako špatně, nebo bez březe, ale, e, e, bezbřeze, ale e, jednak to souvisí s tím spořením na stáří. Já jsem to úplně nedopovídala, ale ty, e, když třeba projdeš nějakou nemocí a, a si na lůžku, což se ti běžně může stát, čím jsi starší, tak třeba během dvou týdnů přijdeš o takové procento těch svalů, to tělo to prostě zblajzne, jak nejíš a ještě si paralizovaný, nemáš prostě ty stimuly, že když nemáš jakoby naspořeno, tak pak už to může způsobit to, že pak už úplně se ochromí, že už si potom opravdu hodně slaboučký a vlastně už tak, tak prostě se rozejdeš takzvaně, jo, že už třeba opravdu potom uvízneš na tom lůžku a to není, to je statisticky jako podchyceno a je to v podstatě jako hluboká pravda, o které všichni doktory, kteří pracují v věku, opravdu mm. hodně, jo, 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 strašák, zlobený krček, Přesně. a ten člověk tak. už, z postele nevstal. Tak. A přitom, a ta kdyby ten člověk střádal, střádal, tak by nemusel tak strádat, strádat. Jo, je to, je to úplně logické a já tomu věřím a nejsem prostě jediná na světě, že Uh, jinak to budování uh, tím pohybem m, té hmoty, uh, a říká se, že to je fakt jako hormonální systém, tak uh, m, ty tím máš obrovskou mentální sílu. Hmm. Mentální, sexuální, když už řekneme, prostě fyzickou sílu, která, kterou můžeš uplatnit jakkoliv chceš. Tvoji inteligenci prostě to jenom rozšíří. To není prostě nějaká ztráta, že ty v tom vytku nebo s tou čínkou nebo vůbec jako s, klidně s cvičením vlastním tělem nebo s tím sprintem, že by si ztratil nějaký čát. Ty tam pořád máš tu úžasnou prostě možnost myslet, jak chceš ale získáš tím energii, sílu, kterou prostě lidi kolem té padesátky, to je jedna holka vedle druhé, buď řeší sádlo, nebo řeší prostě, že jako, přichází o energii, o chuť na, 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 ten sex, jako když to tady pořád jako prostě jako téma, protože ten té velké téma, jako u lidí ve středním věku, starším věku, prostě obrovské, jo. A A u těch tom, lidí, může... Funguje to opravdu. Uh, měl jsem tady na rozhovor uh, primáře Richarda Klombolce z uh, Geronto psychiatrického oddělení uh, psychiatrická nemocnice Bohunice. A on říkal, že to je téma i úplně až do smrti. Ano, já doufám. Že doufám. Takže i ten pocit jako takové to, no tak to už pro mě není. No. To je nesmysl. Úplně. A, a, a tím to, myslím, cokoliv, pohyb, já už tak... pro mě není. Radost ze života, je to tam furt může být. Taky. Přesně a to longevity je o tom, že jako naopak dává tomu naději, že pokusit se o to jako minimálně stojí za to, jakože Prostě to dotáhnu až do konce se vším, co tady prostě miluju na tom světě. A že jak když to budu rozvíjet, tak mi to bude samozřejmě sloužit. Ale je třeba jako vkládat tu energii do toho, to dělat, to všechno. Jak funguje tělo v pokročilém věku? Co se týká, no v pokročilém věku, říkejme 40 plus, 50 plus v A střední obědšení. se tomu Vědšení říká, vědku? dejme tomu, je to takové laskavé. No. <laughs> já víš, že ty jsi mladíček, ne, proti mně. Ale... Ne, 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 je 50, já jsem ne starší než ty. Je na 50, 4, ne, no, že no, si no, o mladší. Ne, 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 ne. Vždy, tak ty už vlastně si prošel branou. Já jsem se mohl prohrát. O, to, to dobře, takže rozumím. <laughs> a, a, a sleduju to a pozoruju mm. a hlavně pozoruju kolem sebe svoje vrstevníky a říkám si, jako a zase Zygmunt, pravdospěvně jeho byl velký učitel. Do to tří let tady bylo, že jo? A do, téměř do poslední chvíle jako přítomný, fungující a nějakým způsobem aktivní. Mm -hmm. Že ten život prostě může být zajímavý, mm -hmm. obohacující prostě v různých intenzích a v různých rovinách nesmírně dlouho. Mm -hmm. Viděno optikou Miroslava Zikmuda, tak jsem v půlce svého života. Viděno optik minimálně. V půlce. Minimálně, v půlce. Ano, ano. A, ale přitom samozřejmě člověk už se v tom věku neubrání tomu, že prostě vidí, že k tomu konci je to blíž než k tomu začátku. A že to je fér, takhle to je v pořádku, ale jestliže mám já v rukou nějaké možnosti něco ovlivnit a dělat si to hezký, tak proč bych to neměl dělat? Proč bych nad tím měl mávnout rukou? A tím se oklikou dostávám k té mé otázce. Tělo třeba po 50 nebo kolem 50 už taky trošičku jinak zpracovává jídlo, jinak pracuje s tukem. Jak? Další jedno no. Něco, co vybereš? Ne, samozřejmě to je téma na semestr na vysoké škole. Jako jo, že to je... je. Čím víc mám za sebou, tím míň jako jsem vůbec ochotná říct nějaký závěr k těmto tématům, zvláště k jídle. teď aktuálně, uh, nebo za mnou jsou experimenty vše možné, tak, uh, tak jak cítím ty svaly, střádat svaly, tak cítím že uh, důležitost těch bílkovin, těch proteinů je v tom jídelníčku úplně zásadní. Takže celé potraviny, jestli chceš vege, nevege, já jsem teda příznivec toho, že klidně maso a prostě ty živočišné potraviny, že to prostě třeba máme líp, a zvlášť ty bílkoviny z toho, ale tam vůbec se k tomu nechci vyjadřovat. Ale to, aby v tom jídelníčku hlavně já pracuji s holkama, které prostě řeší fakt to sádlo, tu, to, že uh, chcou hubnout a zároveň nech, už jim to došlo, že je blbost u toho ztrácet ty svaly, což je většinou ten příběh. Že jako nějak narosteš, ty vlastně ani nevíš, jaké máš procento svalů, což si myslím, že taky bych chtěla chodit k doktorovi tak, ať mi měří, prostě, jak vám procento ale to je, to Je, fitek, to má taky. In body jo, a pak ještě lepší ta dexa, takže mm, aby se to opravdu no, pořádně, jo, že ti to jo, jako naskenuje. A to si myslím, že je úplně skvělý ukazatel, kdy ty víš, že třeba ty, ty můžeš tvarově jako vypadat nějak, ale vlastně máš jako kupu, kupu sádla třeba kolem orgánu a je to zánětlivá tkáň, zase ti to prostě či Prostě a si mnou velmi často první budou svaly a až pak pořádně struktury. A zase, když člověk začne cvičit, tak velmi často první nabere, přesvaly těší je těžší než tuk, takže tam je potřeba i v té hlavě Přesně. to mít porovnaný, jako jak s tím připracovat. A počkat, až se to prostě nějak jako zbalancuje, to znamená, že narostou ty svaly a ubere se ten tuk, ale prostě to chvilku, trvá. to chvilku trvá, ty heky jsou různé, ale u mě, u těch holek, fakt jako teď, funguje 20-30 gramů bylkový v každém jídle, když je, a ten talíř je postavený okolo toho, ať už to jsou vajíčka, nebo tam má někdo tofu, hrák, já nevím to je jedno, já jsem milovník prostě vajíček a beru to jako, jako jedno z největších superfood, co tu máme, tak tam hladina cukru, stabilita, ta regenerace těch svalů a takové to srovnání, že ta holka prostě má tu energii a vlastně není rozbalancovaná těma kávičkama, těma cukříčkama, tak tam bych řekla, že tam to opravdu jako ta starší generace fakt pozná, když s tím má problém. Když s tím no. někdo nemá problém, tak to neřeší a tak. Ale já pokud můžu, tak bych fakt kolem těch bílkovin jako fakt jsem propagátor tady toho. Co říkáš, cukr. No já prostě si myslím, že to jed. Doslova. Jakýkoliv cukr, je. i rostlinného původu. Ne, ne, jakože cukr jako cukr a jako velká míra těch sacharidů, ale určitě prostě se no, jako. no, no, jako bílej cukr, klasicky, ale ovoce, prostě nějaké složité sacharidy, jako jo, záleží, jak se hýbeš zase a co řešíš. Jsou tady nějaké ketogenní směry, já mám za sebou extrém, já jsem extrémista, takže samozřejmě jsem si loni lupla sedm měsíců karnivor, uh -huh. protože jsem si říkala, přijám několik autoimunitních nemocí, že možná ta obrovská vlna v Americe, co je carnivor, kdy oni tím léčí opravdu autoinmutní choroby a střední různé kolitidy. A tam je to strašně zajímavé, jako celá ta komunita Carnivore, tu jsem sledovala přes několik let, tak jsem si vyzkoušela Carnivore, ale není to pro mě. Já prostě u toho, jinak je to nuda a nejsem schopna tu řeholi jako vydržet a nedává mi to tak hluboký smysl, jako třeba, já nevím, Petrovi Márovi, který prostě si tím udržuje prostě minimálně 8 let už tady to, že ve zdraví jako funguje. A, a to je úplně speciální. Oni vyhodili všechny ovo, všechno ovoce, všechno zeleninu, všechny vlastně škromnaté vlastně zeleniny a, a sacharidy obilí. Tam tam není nic. Tam je jenom maso, tuk, vlastně obrovské množství tuku. A oni mají takový eskimáčí metabolismus, nakopnou prostě metabolismus na tukový, který je uh -huh. strašně zajímavý, výhodný, je skvělý pro mozek, vlastně ty ketony jsou úplně skvělé pro mozek. A jako zcela evidentně jsme na tom schopni přežít. To, jako jestli je to dobré, jestli proto nemáš třeba infarkt nebo prostě nějaké kardiovaskulární choroby, když máš nějakou genetiku, kdo ví, jo? ale já se fakt těším, až se to pořádně proskoumá, před teď je tam prostě tisíce těch lidí, kteří si tím minimálně vylečili nějaké morbidní obezity a tady tyhle věci, ale jestli je to dlouhodobě utržitelné. To, já mám jako vždycky pocit, co jsem i po světě kde viděl, že jako nějaký velký extrém nikdy nevede k dlouhodobé jako no. rovnováze nebo pohodě. A že tím pádem vždycky si říkám, jestliže to tělo to opravdu umí trávit, mm. uh, tak to asi nějaký smysl třeba má. A beru, je samozřejmě, uh, pokud někdo je v rože podstatou masožravec mm. a je šťastný, mm. jo, mm. pak to pro něj asi je. Mm. To samý ve chvíli, kdy je někdo absolutně vegetarián mm. a je šťastný tím, mm. že naopak jí jenom rostlinného mm. původu, všechno super, ale musí to člověk v tom dialogu, nesmí jo. zapomínat na ten dialog sám se sebou. My jsme, myslím si, jedna jako v úvozovkách z chorob uh, toho, pokročilého, já furt přemýšlím, jak to nazvat, toho stárnutí, je, že jsme na učení životem si dávat strašně moc příkazu. Mm. Uh, musím tohle splnit, tohle v práci, tohle s dětma, tohle doma. Uh, a tak když ne, tak se potrestám hnedka vnitřně. To je ještě vnitřní kritik, no, to je další no, jako ano, super silný skutečný, A když se já zeptám prostě člověka 50+, plus, co by si zpsal? Uh, jak je to no co všichni zdraví? Ne, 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 já myslím, ty teď to klasické otázky, mývám obchodní snídaně, obchodní obědy, večeře, večeře moc ne, snídaně nejradši, někdo co, co si dáte. A ti proč mě chlap nebo ženská, je to problém. Vlastně, já vlastně nevím. A jestli máte chuť. A já nevím, něco mi dejte. Je málo lidí, kteří jsou schopni vlastně slyšet ještě svoje chutě, touhy, přání, potřeby. A je to a ještě pro někoho i taková jako ctnost, no i vlastně, a já už nejsem dávno takový ten, že bych si vymýšlel. A vymýšlejte si. Já <laughs> si myslím, že to je taky součást. Ano. jako to, Slyšet se, a nejenom na té jako hluboké duchovní úrovni, slyšet hlas mé duše a ve <laughs> ale slyšet, jo, já mám chuť teď, nevím, na, so, na salát. Na steak, ne jedno, na Nord, Ale jako poznat to, slyšet si to a nemít to takový to nutkavý zase, tak já to ten dorci dám a ty se budu vyčítat, teďka to, to, to je taky úfaj. Jako peklo, na, na. A jako hlavně život je fakt jako rozkoš a má to být labužničení. Takže jestli někomu ten cukr jako dělá dobře a vlastně funguje si u toho, tak jako proč ne? A když už někdo řeší, řeší třeba tu insulínovou rezistenci, prostě když už se to zvrtne v tom těle a tady se to zvrtlo fakt jako velkému procentu lidí, že, že, jim prostě naroste to přicho a, a, mají tam, já nevím, spoustu prostě dalších druhotných prostě nějakých chorob a z mého pohledu to opravdu s tím souvisí, tak je dobré potrénovat. Takže na chvilku ubrat, a pak si tam toho přidat, až to zase, ten mechanismus funguje zdravě, mm. třeba jenom tolik, kolik snesu. Ale tam ta citlivost, když se ti zruší a furt tam jenom hážeš, prostě to sladké zrovna je takový jako fed, že mm, když prostě nefunguje to těličko, tak tam bych se nad tím prostě minimálně zamyslela. No, ale jinak každému, co jeho jest. Já jsem se naklonil, že musím chodit do je Jak jsi zmínila, že život je rozkoš, tak já tam no. musím doplnit ne honba za rozkoší, ne, ne, ne. ale už to, že žiju. Ano, ano, ano. ano. Jako, že to, já vím, že to tak myslíš, ale aby to nám ano. někdo jako nepochopil zle. Ano, ne, já cítím já hluboký vděk za to, že existuju a pro, je to prostě, m, je to můj domov. Já prostě mám vděk a zvědavost a fakt miluju, že existuje. Já prostě jsem schopna tím stát, ráno se s tím zbudím, ideálně, když s tím večer i usínám. Je to, je to prostě jako, jako nějaký, co jak mu říká, joystick, jo, který má a ten pořád jakoby, tak jako někde, jo, tak tam to ťuknu, tam to ťuknu, ale vlastně, když si s tím, že tam nejsem a není to fakt jako požitek, z existence, z toho všeho, co prostě, čemu můžu být přítomná, tak hned se prostě jako stáhnu a ještě dvě, tři jednohubky tam v zásobě mám, jako v kuchyni, co bych chtěl. No, na. Mikromeditace. Hmm. Takové to večer, co se dneska všechno stalo, bylo to fajn, jsem rád, přímá a co, co bude zítra, pokud to stresor, nebo ale možná i tehdy. A opravdu to souvisí s celým tím životním stylem a s tím, jak mentálně pečujete prostě o sebe a jak fyzicky o sebe pečujete. A tím, že já dobře žiju, dobře baštím, dobře spím, tak já mám ráno, já jsem jak vykoupaná. Třeba se ráno zbudím, Já, úplně vlastně, to je to jedna z mých nejoblíbenějších částí. Ne. Je třeba celý ten zbytek mít vybalancovaný tak, ať mi funguje. Díky za zájem a pozornost. Předem děkuji za každý komentář, výzvu, radu, zkušenost anebo doporučení. A kdo byste chtěli vědět ještě bonusové informace o spánku a vstávání a o tom, jak celkově zrát jako víno, pojďte na herohero.co lomeno Petr Horký. Mějte se krásně a za týden ahoj. Váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do